Pokud si nežil pár minulých let pod kamenem, tak si pravděpodobně zaznamenal aktuální situaci spojenou s nemocí COVID-19. Nemocí způsobenou koronavirem, který si každý večer od 9 hodin poletuje po všech městech a vesnicích. Co kdyby ale tato nemoc nebyla způsobená virem, ale bakterií? Vzhledem k dosti rozdílnému způsobu šíření virů a bakterií by situace byla o dost jiná. Tím, že viry se šíří převážně vzduchem, jsou mnohem horší. Dokonce horší než to agrhovno streamující Welcome to the Game. Tak seš úplnej! Bakterie se vzduchem nešíří. Šíří se převážně dotykem nebo kontaktem s kontaminovanou plochou. Žádné respirátory, roušky ani rozestupy by tak vůči naší koronabakterii nebyly nijak účinné. Stačily by jednoduché jednorázové rukavice, aby se bakterie nedostala na kůži a nekontaminovala další objekty. Stejně tak by bylo nutné časté užívání dezinfekce. Nebo pokud se z Moravy, tak domácí 99% slivovice, kterou byste našli snad jen úplně všude. Co se týče vládních nařízení a aktuální situace, tak ty by byly mnohem jednodušší. Bakterie se dá mnohem lépe eliminovat než virus. Použití správného druhu antibiotik by mohlo u některých případů bohatě stačit. Mimochodem, kdyby se někdo ptal, tak antibiotika slouží už podle názvu k ničení bakterií. Ne jako moje doktorka, která mi na virové onemocnění COVID-19 předepsala silné antibiotika, z kterých jsem se tak maximálně posel. Bakterie jsou obecně mnohem méně nebezpečné než viry a dnes se velká většina infekcí způsobených právě bakteriemi dá velmi snadno léčit. Nemoci jako zápal plic, tetanus nebo tyfus jsou dnes opravdu velmi banální záležitosti, i když před pár lety by znamenaly jistou smrt. Můžeme si s totou říct, že kdyby se v Česku pohybovala koronabakterie, situace by buď to vůbec nebyla, nebo by byla opravdu minimální. Co si myslíte o aktuální situaci vy? Napište mi to do komentářů a my se uslyšíme u dalšího středečního videa. Věděl jsi?